Milí diváci, vítejte opět v Diablo 2 Resurrected v sezónním charakteru, v sezónní hře za naší trapsinku, asasinky, která pokládá pasti. A pojďme se vydat teda do třetího aktu, který bude plný trpaslíků, duchů a buchví čeho ještě. A jen tak na začátek bych chtěl upřesnit vlastně tu otázku, kterou jsem pokládal v minulým díle. Týkala se Dead Sentry a jeho rádiusu, který tam vidíte napsaný dole. Ten rádius se skutečně týká teda Corpse Explosion, takže bude asi potřeba investovat pár bodíků do té decentry, tak aby ten rádius měl nějaký smysl, protože 4 jardy je skutečně málo. Chtělo by to aspoň 6 jardů, takže uvidíme, čím víc jardů, tím lépe samozřejmě, ale jak už jsem říkal, spousta toho vlastně, já jsem to tušil, spousta z toho plyne i, hele, Blaze, teďka vidíte Blaze, jak funguje, že se vám zapne, je to kouzelnický vlastně, je to tý kouzelnice vlastně, kouzlo standardní ohnivý, že vykouzlíte vlastně si jako, podpálíte nohy a pelášíte kupředu rychleji. Takže co se týče toho, tak určitě ty 4 jardy jsou fakt málo, protože na tu vzdálenost téměř nic nezasáhnete. Ukazovali jsme si to u toho nekromancera, takže tam bude potřeba to nějak podpořit. Tady je vidět, že by asi pomohlo mít toho žoldáka z druhého aktu, který by asi navázal trošičku té agrese. Ale whatever. Jsem zvědavý, jak tady dobře bude fungovat teda ta Corpse Explosion na tyhle ty trpaslíky mrňavý. Tak já si dám 60, abych měl zase nějaký základ. A jak už jsem říkal, no, je otázka, jestli do toho investovat, tady to vidíte, 4,3 jardy. Ale pro mě teďka, v tuhle chvíli, protože ten damage toho lightningu je dostačující na Nightmare. Takže můžu začít dávat body do toho Wake of Fire, tak aby ten damage potom přešel vlastně i na ten Wake of Fire, který může zase trošičku pomoc na začátku toho hell. Vidíme. A je trochu nepříjemný, že vlastně budu já tankovat vždycky ten příchozí damage. Než se s tím tady vypořádají ty pasti. Ale zas na druhou stranu ty ptáci, nebo jak to nazvat, tak nemají moc velký damage, takže nevím, jestli je to něco, čeho bych se fakt měl bát. Poison je trochu nepříjemný na nich, no, co se dá dělat. Aha. Tak, Arachnitler, to znamená, že je tu waypoint, který je mi tady víceméně k ničemu, ale nevadí. To, co totiž hledáme, je Spider Cavern, neplést si to. Spousta začátečníků v Diablo 2 tady dělá chybu, že tam vlezou a doufají, že tam bude Kalimovo oko. Ale není a nikdy nebude. Tady to je vidět, no, že jak to musím tankovat, tak je to trochu nepříjemný, padnou tam nějaký lahvičky, ale jako koho to trápí. Když takhle vlastně postupně vypadávají i ty další lahvičky, tak vlastně není důvod to nějak hrotit, takže jenom to zkrátka chvilku trvá, než se to zabije.
Tak, naštěstí teda to vypadá, že Spider Cavern bude hnedka za rohem. A je to tak. Tak tady pozor, samozřejmě na ten jed těch pavouků. Obzvlášť když jste podlevlovaný. Pokud máte ten level trochu vyšší, stejně třeba jako já, tak to není až tak nebezpečný, řekněme. O, unikátos. Hele, hehe. Akorát je to jedno, 24. 24 defense, to tuším, že má ta helma, kterou mám u sebe asi taky. Takže je to vcelku fuk. Ale nějak jsem tam teda neviděl toho unikáta, když tam byli minioni, tak že by byl za rohem, že by trochu chybka. Někdy se to stane v tom rozložení té mapy, ale... Tohle očividně nebyl ten případ, tak nevím. Přiznám se, že nevím a je mi to tak nějak vcelku fuk tady. Nemá cenu se tady zbytečně dál zdržovat. Protože cokoliv, co smrdí jedem v kombinaci s naším žoldákem, ať už je to žoldačka v tomhletom případě, nebo žoldák, tak to nikdy nevěstí nic dobrýho, takže nedoporučuju se někde zbytečně příliš dlouho zdržovat. A můžeme jít dále. Tady už pro nás není budoucnost. To se vyplatí. No, a o co, že to bude? A o co, že to bude vstup do Great Marsh? A nebo dokonce ještě to může být slepá ulice úplně. Tak to by bylo úplně nejblbější. Dave, že ty vždycky nedržíš radši jazyk za zubama. God damn it. Dobrá no. Co na to říct? Co na to říct, přátelé? Tak si zase uděláme výlet zpátky. Já se musím ale dívat na tu druhou stranu řeky kvůli tomu právě, kdyby tam byl průchod do další lokace. Ale tady už bude téměř jistý, že to bude asi Great Marsh. Je to tak. Že tam to nešlo, tam to vlastně jakoby doleva na té mapě nešlo jinam. Takže bohužel teda budeme muset proběhnout Great Marsh. Ale to vlastně jako asi není něco, co by mě nějak mohlo nějak výrazně trápit, nebo mělo teda spíš. Nějaký zkušenosti navíc. Jsou tady teda sousové, což jako se mi úplně nelíbí, ale nedá se svítit. A lepší je teda běžet po této straně. Asi to zkusím nějak v rychlosti, možná takhle nějak. Ale unikát. Unikáti samozřejmě patří mezi to, co chcete zabít, takže to si tady tu chvilku takhle s nima užiju.
Tak, kdo má lepší blesky? Závod trošičku. Asi víme kdo, že jo? No bejt tohleto na Hell, tak to není něco, s čím bych byl spokojený, protože na Hell spousta hráčů zjistí, že gloomové nebo jakýkoliv jiný duchové tohohle toho typu nejsou něco, s čím by bylo rádno si zahrávat. Strašně uspokojující potom je postavit build, který má vlastně maximálně lightning resisty. Čili 85 až 95%. A zároveň má lightning absorb. Už se mi to podařilo jednou postavit na single teda, protože to trvalo docela dlouho a vyžaduje to opravdu docela dobrý předměty, takže jsem na to investoval spoustu času a spoustu jako práce ostatních charakterů. Ale když se to podaří, tak je to strašně, strašně uspokojující v tom, že vlastně na ten Hell, když takhle někam naběhnete, tak vám ty soulsové vůbec nic nedělají a naopak vás léčí, což je úplně absurdní. Vzhledem k tomu, jaký potíže s nima běžně máte. A kolikrát s těma postavama jste na nich většinou umřeli, takže potom jako mít postavu, která to má naopak vlastně, tak je strašně vtipný. No a jak vidíte, tak to nebylo zas tak těžký a jsme ve Flare Jungle, tam jsme potřebovali. Tady teda spousta, jak já s oblibou říkám, spousta zmrdíků, protože prostě tak je. Tak. Musíme samozřejmě teďka počítat s tím, že ten damage toho Wake of Fire nebude nijak velký, nebude prostě jako žádnej hodně dlouho. Super. Tady se určitě vyplatí měnit trošičku ty zajetý pravidla toho, v jakým poměru pokládáte ty pasti. Protože tady opravdu na toho běžného trpaslíka stačí jedna, dvě lightning. Ale tím, jak jich je hodně, tak potom dlouho trvá ty lightning decentry, aby použila tu corpse explosion, takže tady je ideální poměr spíš tak 3:2, abyste častěji používali tu corpse explosion, nebo ty pasti, aby používali častěji corpse explosion. A to už je potom situační záležitost toho, jak dobře znáte vlastně tu hru a to řekněme ty mechaniky kolem toho. Že tady vidíte potom, že vlastně ta corpse explosion funguje častěji, což je něco, co potřebujete, protože na co vám je na zemi ležící mrtvola, když z ní vlastně nic nemáte, takže je to lepší rozhodně dělat takhle. Pro mě teda nepříjemný to, že to tady musím takhle tankovat, takže dostávám ten damage já, to sice je nepříjemný, ale co může člověk dělat? Tamhle to byl taky zvláštní průchod. Já se tam ještě budu muset asi vrátit. Jestli tam právě náhodou není Flare Jungle, Flare Dungeon a Gidbin. A může to tady být totiž slepá ulice. No a je to tak. Ona to totiž může být slepá ulice. A ta jungle pak bude normálně pokračovat klasickým způsobem dál. Tak, zaházet to tady pastma, počkat si, až Gidbin přiběhne. Děkuji. Jasně. To nikoho nepřekvapuje. Tak, a tady vzadu vidíte Flare Dungeon. Nemám waypoint, což je trošičku škoda, takže mi nezbývá nic jiného, než si to tady prostě celý proběhnout. Tady přichází samozřejmě už na řadu trošičku stažený půlky, protože víme, co tady dovedou udělat Stygian dolové, takže tady doporučuju trochu obezřetnosti, hlavně na tom začátku, než zjistíte, co vás tady čeká. A
postupovat radši. Radši trochu opatrněji. Je tam takhle nalákám. A to jsem nechtěl. Lightning enchanted. Tak to trvalo trochu déle. Ale nemá smysl se tady zastavovat. Že půjdeme radši touhle cestou. A tady bude schodiště. Výborně. Tak. Takže jsme to takhle krásně odběhli a jsme na kraji mapy v rohu, což je dobře. Se z tohohle toho místa líp hledá průchod do středu a potom z toho středu vlastně ty další další odbočky, kam potřebujete. Tady je střed. Akorát pak záleží hodně na tom, kde se tam nagenerujou vlastně jakoby ty zdi dělící, které jsou neprůchodné, nebo ty řekněme zazděné průchody, nebo zamřížované průchody. Že to pak jako se blbě odhaduje. A to už je o náhodě, musíte si to tady proběhnout. Zase budu to opakovat furt dokola, ale pokud máte teleport, tak je to tady opravdu snadný, že vlastně jde o to. Že prostě přes tím říže můžete normálně házet teleport, takže se přeteleportujete a nemusíte se tady s tím nějak zbytečně mrcasit, takže to od vás nebylo moc hezký, že jste to tady takhle dali na kraji. O, mě trochu překvapili. No, nevadí. Au. Stála čekal za rohem celou dobu. No. No a bohužel právě tím, že nemám k dispozici teleport nic a není ani waypoint, tak se nemůžu hodit tam portálem domů, abych to měl jako rychlejší cestu zpátky. Takže mi nezbývá nic jiného, než to proběhnout normálně celý zpátky takhle jako pěšo. Se nedá nic dělat. A ještě navíc to rozložení bylo tak blbý, že vlastně to musím celý takhle oběhnout kolem toho středu. Nebo taky třeba čtvrtka, to záleží samozřejmě, ale tak level 2, tady už by to mělo být víceméně prázdný. Tak lučišnice teda docela dostala ťavku od něčeho, nevím teda od čeho, ale dostala asi 2 nebo 3 rány a jak vidíte, tak ty její životy nejsou zrovna v ideálním stavu. Což mě maličko překvapuje, ale zas na druhou stranu ta její itemizace je už notnou dobu času furt stejná, takže asi jako zase žádný překvápko velký. Bude to tady dál, nebo ne? Vypadá to, že jo, což je dobrý, protože to nám zkrátí docela výrazně cestu dál. Tady, jo, super. Takže tady už by v podstatě to mělo být blízko k urastu, což potřebujeme. Vidíte, že tím, jak jsme vlastně obě dvě na ráně, tak naše pomocnice dostává docela zabrat. Se hold nedá nic dělat. Tak. Škoda. Hm.
Není nad ten příjemný zvuk výbuchu nepřátel a jejich mrtvol. Tak, Storm Tree bude bez problémů. Má sice Lightning Enchanted, ale prostě ten útok pěti pastí najednou opravdu nepřežije. To je potom i výhoda toho single target damage, který ty pasti mají. Který určitě není radno nějak podceňovat. Šeluna, dobrý nález. Děkuji. To je právě ono, že super na těch pastech je, že vy můžete ty pasti položit tak, abyste vlastně trošičku víc donutili ty pasti střílet jenom po jednom monstru. Což právě na rozdíl od toho nekromancera, tak je docela značná výhoda taktická, protože prostě ten nekromancer spolíhá čistě na umělou inteligenci toho, jak ty kostry vlastně chodí a na co útočí. Kdežto já můžu ty pasti položit podle svýho uvážení tak, abych tu hru jakoby v úvozovkách trochu donutil útočit na to, co já potřebuju. Takže to je, řekněme, docela jako velká výhoda, bych řekl, proti tomu nekromancerovi, který tohle to má o dost těžší, no. Ale super čestky, máme jednu. Samozřejmě k ničemu, podívat se dá. Tady battlesky, bohužel bez soketů a jedna a tady druhá. Samozřejmě z nich nevypadlo vůbec nic, což samozřejmě nikoho nepřekvapuje. A vyhlásíme pátrání po waypointu. OK. Haul Tusk. To jako není zrovna něco, co bych chtěl. Knockback. Jedině dát to tý lučišnici. Magic damage. Tady je Hit causes monster to flee. Udělá to, že bude trochu víc v bezpečí, že ty monstra od ní budou utíkat. A knockback vlastně to samý, že bude trochu víc v bezpečí. Otázka je, ona tam má resisty, co? Má tam hit recovery a trochu lightning resistů, ale jinak nic speciálního, takže pro mě bude asi lepší opravdu dát radši tohle. Tyhle, došlo mi identify, jo. Vtipný. Takže to bude pro mě určitě výhodnější takhle, aby byla trochu víc v bezpečí. Uvidíme. Tak já si tady teda odložím pár věcí, protože už je asi na čase se toho zbavit. Jasně. Tak. Golden Bird. Tady. Kaj nám ke zlatýmu ptákovi něco řekne, protože když máte zlatýho ptáka, tak to samozřejmě není úplně obvyklý a každý to potom bude rád komentovat. Tak, a tady Ormus nám řekne příběh ke Gitbinovi a na druhý pokus nám dá prstýnek unikátní, který je samozřejmě úplně k ničemu. Jak jinak? A first, jasný. Tohle prodáváme, aspoň zatím, to nemá pro mě teďka nějaký význam. Tak. Ord Sol, no. Ort už mám, ale nemám soul, což je trochu problém. Tak, Ashreya nám poví další část příběhu. Šup, splněno. A 26, tak pozor, ta full helma je o dva bodíky lepší než ta koruna. A více prodá. Teda za víc peněz jsem chtěl říct. Tak. Takže Ort. Tady odložíme někam bokem. Penízky. Celá dost peněz. Je pravda, že jsem neumíral zatím, tak se to sbírá docela snadno.
Naplníme si knížku. A tady ještě máme tyhle dvě. Jasně, a Shellruna. Shellruna je fajn, ale je trošku daleko od toho, co bych teď potřeboval. Je to vlastně Thul, Sol, Amn, Shell. Takže jako o dva levely dál, než bych v tuhle chvíli potřeboval. Smulík. Tak, no a můžeme jít dál, to znamená, že zase, další super čestky. Tak nepohrdnu, že? No. Šance, že vám tam vypadne něco dobrýho, vždycky je. Akorát bohužel musíte počítat s tím, že pokud jste na tom stejně jako já, tak se asi nikdy nedočkáme. Zase hledá se hlavně waypoint. A zároveň tady máme Ruined Temple, takže toho můžeme krásně využít. Že si zavčasu vezmeme Lam Essence Tome, což je 5 stat pointů. Není to úplně nutnost. Ty stat pointy tolik nepotřebujete. No, Fire Shrine a bacha na to, abyste ji omylem nevzali. No jasně, že na mě musí hodit. Není tady anti... Jo, já jsem měl vlastně jednu. Výborně. Já měl jednu antidot zrovna ještě takhle k dispozici v inventáři, tak jsem toho rovnou využil. No, super. Takže Lam Essence to máme. Výborně, výborně. OK, fanatismus. Na to pozor. Fanatismus může být a ještě prokletí. No, to... Kdybyste to potkali na hell, tak byste museli mít trošičku stažený zadeček, protože tohle je kombinace, která dokáže zabít relativně snadno. Výborně, waypoint. A já toho využiju, radši se toho prokletí hnedka zavčasu zbavím, protože víte, kam teď budeme mířit. A samozřejmě tím, že mám Lam Essence Tome, tak ještě sem zajdu za tím Alkorem, který mi dá ty stat pointy. Asi není úplně potřeba, takže životy. No a kam budou teďka mířit naše kroky je celkem asi jasné. Jenom musíme najít ten vstup. Pokus dobrý, chlapci, ale... Tak, vítejte ve stokách. Už je tady vidím. Zmetky. Jedeš? Zmetku mrňavej. Ježiš, on má imunitu na lightning. Hele, teď pomáhá to, že ona má ten knockback, že ten netopír se k ní nedostane, ale bohužel, jak vidíte, tak umřel nad vodou. Je, to je škoda, že to znamená, že z něj nevypadlo vůbec nic. Tak ona se tak hezky snažila a bylo to k ničemu. Aj, tady jich je. Tady jich teda je, ne. Au. Au.
Proto je důležitý mít ten waypoint, abyste se sem mohli kdykoliv vrátit, když vás prostě zabijou, protože prostě ta šance, že se to stane, je fakt jako až nesmyslně velká, ale už jsem to zmiňoval několikrát. Zkrátka Stygiondolové jsou nejneoblíbenější enemy vůbec v celém Diablu, podle mě. Neznám nikoho, komu by to třeba nějak výrazně nevadilo. Jasně, záleží taky na postavě, to netvrdím. Takže když máte kouzelnici, tak to s nima máte trošičku snazší, ale kdo hrál trochu jiný postavy než jenom kouzelnici, tak samozřejmě se mu zákonitě muselo minimálně jednou za celou herní dobu stát, že prostě Stygiondolové ho zabili, takže k tomuhle nemám radši moc co říct dalšího. Au. Prostě nesmysl, talalala. Tady bych jako rád našel vstup už jako dolů. Musím to tady celý oběhnout, to je... Nejhorší je, že oni vás dokážou zabít i na takovouhle vzdálenost, kdy oni tím výbuchem právě překlenou jakoby tu vzdálenost té řeky, takže stejně potom, když jsou někde trochu dál a vy si říkáte, jo, to jsem v bezpečí, jsem od nich hrozně daleko, tak ne, nejste. Prostě od Stygianů nejste nikdy dost daleko, abyste byli v bezpečí. Asi takhle to řeknu. Jdeš? Zmetku mrňavej. Jo, takže... Bacha na to, určitě doporučuju, když takhle nacházíte ty lahvičky postupně, pít prostě v průběhu toho ty life lahvičky, abyste byli vždycky na maximum, měli možnost jim nějak zdrhnout nebo se s tím nějak vypořádat, aby vám pak nehrozilo, že prostě se budete muset zdlouhavě zase zpátky a museli byste to třeba nějak řešit. Je to strašně nepříjemný. A kde je vstup ze shora? Takže naštěstí teda už jsem našel průchod do dalšího patra, což je to, co tady potřebujeme. Nicméně tady musíte dát taky pozor, protože i tady občas Stygiondolové bejvají, jak vidíte tady v tom případě. Takže určitě si dejte pozor, proto doporučuji vždycky jako první sebrat vlastně úkolovej předmět a pak si to tady když tak vyzbírat, když máte čas. Hlavně v klidu nad tím popřemýšlet, pohlídat si tu pozici, aby vám nehrozilo, že tady vyběhnou nějaký Stygiondolové, hlavně se svým unikátem třeba a dokázali by vás třeba zabít. Takže to si určitě zkuste nějak pohlídat. Nejednou na to hráči doplatili, takže dejte na to pozor. Tak. Jako nebejt tam ten attack rating, ale cokoliv jinýho, tak dobrý magic find. Tak já už si teda hodím tohle sem, protože víte, co nás teďka čeká. Čeká už nás cesta na Travinkal. Už nemá cenu se dál zdržovat, waypoint tady máme. Level máme taky slušnej. Jak už jsem říkal, tím, že máte dostatečný level, tak abyste dostávali 100% zkušeností, tak pak máte výhodu v tom, že se vlastně nemusíte nikde moc zdržovat. A ta hra vás potom vlastně vede dost přirozeně dál, aniž byste se museli zbytečně zdržovat právě ziskem těch zkušeností. Takže právě potom je dobrý někdy zvážit třeba na ten normál, nebo na začátku Nightmare nějakou odbočku směrem třeba do kravího levelu, tak abyste si nafarmili ty levely třeba tam. A pak normálně pokračovali v tom průchodu, protože jak vidíte, já jsem nebyl za celý Nightmare nucený se někam vracet. Kvůli tomu, že bych měl podlevelovanou postavu. Jo, vidíte, že prostě ty zkušenosti dostávám v průběhu toho průchodu tak nějak
tak nějak přirozeně v dostatečném počtu, tak aby mě to pořád drželo na stejné úrovni, na který je ta area. A toho chcete vlastně docílit. Takže potom, když přejdete na hell, tak přejdete zase celkem plynule a tam si nazbíráte prostě okamžitě ty základní levely a pak řekněme podle toho, jak vám to jde nebo nejde, se buď pozastavíte a budete potřebovat opravdu dofarmit předměty, levely, prostě už cokoliv, ale to je něco, co právě patří už potom k tomu Diablu na hell, takže tam už právě bych řekl, že to je přirozený proces. Trošičku nešikovný je pro některé postavy, že jste vlastně k tomuhle tomu postupu nucený už během normál nebo nightmare, takže u některých těch buildů to souvisí hlavně s předmětama, s itemizací, protože třeba Barbar a Amazonka, Lučišnice jsou na tom strašně závislí, co mají na sobě za předměty. Pokud jim nedáte něco opravdu dobrýho, tak mají ten průchod hodně stížený a hodně dlouho vám trvá, než se vlastně dostanete dál. Takže tam je řekněme nějaký zádrhel, protože v tomhletom ohledu třeba opravdu ta kouzelnice druid kouzelník, řekněme, tady Trapsinka, mají nesporné výhody v tom, že nepotřebují téměř žádný předměty, takže je to trochu škoda, no, že v tomhletom není hra trochu líp vybalancovaná. Tak, naházíme pasti, už tam něco zabili dokonce, takže a dokonce jednoho člena rady. To krásně můžete takhle číznout, ona bohužel teda naše učešnice je totálně tupá, naběhla tam. Ale ty pasti mají ohromnou výhodu v tomhletom, že stačí, když to tam takhle zahážete. A ty pasti se prostě postarají úplně o všechno a jste celou dobu v bezpečí. Dokonce je můžete hodit takhle dovnitř. A tím, že teďka to ta moje asasinka takhle krásně okomentovala, tak já vím, že ty pasti zabily úplně všechny členy rady. Jo, takže vidíte, že vlastně se ke mně vůbec ani nedostali. A to je ohromný rozdíl oproti těm jiným buildům, takže tak. Easy. Investice jedný mana lahvičky, což je opravdu v neporovnání s těma ostatníma buildama. A teďka trochu trápeníčka zase směrem k Mephistovi. Už si vyzbírám i nějaký postupně lahvičky, protože tak jako trochu tuším, že budou potřeba. Samozřejmě počítám s tím, že i ta naše lučišnice pravděpodobně zemře. Teďka teda získala level, tak to je docela velký štěstí teda pro ní. Protože jinak by měla asi trochu problém. Bacha na to, Lightning Enchanted. Vyřešeno. Super. Tak. OK. To je zase další nález takhle z bedny, jen tak prostě random vypadne unikát, jo, to je docela vtipný. Tady by mohl být průchod. Zase řídím se pravidlem levý ruky, snažím se zatáčet furt doleva, dokud to jde. Zatím to teda vypadá, že Stygian dolové tady nejsou. Samozřejmě, když by tady byl unikát, tak by se to pravidlo přepsalo, takže tady můžou být. Ale to by bylo jenom v případě toho unikátu, ne potom jako nějakou všeobecnou přítomností, řekněme. Ale tady právě to zajímá nahoře. No, to je přesně. Mluvil jsem o tom a už jsou tu. To je prostě, že já nedržím hubu. Fakt, jako když to tak mám říct. God damn it. Tak tady ne, nicméně dá se tady odbočit zase doleva, což už může napovídat.
Jedeš. Jsme cimrňaví. Může napovídat, že by to tady mohlo jít dál. Dozadu a průchod. Yes. Tak, aby jsme se nemuseli vracet, tak každopádně hodit town portál. Člověk nikdy neví, co tady na vás bude ještě číhat. A zase pravidlo levý ruky, si zatáčet pořád doleva. A jednou to najdem. Tak co? Bude to hnedka tady? Budeme mít tentokrát štěstí? Oh, unikát. OK. Byl. Ta se ohromná výhoda prostě těch pastí, že si je hodíte takhle hodně napřed a oni se postarají prostě o všechno. OK, beru, extra fast, nebezpečný, zajímavý, ale... Tohle to je trochu nebezpečí při přechodu právě z místnosti do místnosti. Samozřejmě teďka na Nightmare to ještě není tak, že by mě one-shotlo něco, takže se cítím pořád relativně komfortně, když tady nejsou ty Stygiandolové, zatím jsem je teda nepotkal, spíš bych měl říct. Ale na Hell potom je právě super to, že vy můžete ty pasti využít k tomu, že si to takhle naskautujete. Že si tu místnost vlastně naskautujete dopředu. Pokud pasti hážou lightningy, tak víte, že tam něco je, nemusíte tam chodit. Aspoň počkáte chvilku. Pokud nehážou, víte, že je místnost prázdná a můžete normálně směle pokračovat. Tak bohužel tady to není, takže musíme se vrátit zpátky o jednu odbočku vlastně, což vidíte tady. A jdete vlastně zase doleva, takže tímhletím způsobem vy pak, dalo by se říct, proběhnete jakoby celou mapu nebo značnou částí mapy. Tohle možná moje chyba teda teďka, jsem si naběhnul do rohu, protože je riziko, že vás ty blunderborové umlátí. Obzvlášť teda na Hell samozřejmě, tamhle to vypadá na průchod dál. A nebo na waypoint teda, může to být ještě waypoint, ale z waypointu to nebejvá. Z waypointu už to nebejvá moc daleko, nemělo by to být rozhodně na druhém konci mapy. Takže au, aspoň se mi zaplo blaze, tak běžím rychleji. Takže jo, tamhle šlo nahoře jít. Byla chybka, tady se to dá projít. Tak a tady doleva ne. Už mi mohlo být jasný, když jsem viděl, že tady jsou nějaký monstra. Škoda. OK, level. Takže tady opět ne. Nevadí. Že by? A takže waypoint. No a z waypointu to bývá zase pravidlo levý ruky, takže vy když se sem jakoby teleportujete, když to máte jakoby novou hru, když to resetujete nebo cokoliv. Takže teďka případ vlastně ten, kdybych já se tady objevil vlastně bez mapy, řekněme. Tak by to bylo tak, že vlastně když se objevíte takhle z waypointu, což by bylo zhruba nějak takhle. Tak zase se řídíte pravidlem levý ruky, to znamená z waypointu jdete dál a jdete rovně a furt se držíte vlastně u levý zdi. A pokud se budete držet u levý zdi, tak dřív nebo později narazíte, spíš dřív než později teda, abyste měli narazit na vstup do třetího patra. Takže z doleva, tady teda to není, takže vrátíte se zpátky a dál se budete držet prostě té levý zdi. A zase doleva, pořád levá stěna. Padadá. Oj, já jsem si trochu naběh.
Tak, tohle to je principiálně vlastně místnost, ze který může vést schodiště do nižšího patra. Takže to není rozhodně špatně, že jsem tady. Akorát prostě ta hra namixovala to, že tady schodiště není, takže se pak musíte vrátit zase o nějakou jednu, dvě odbočky zpátky, to záleží, jak se vám to namixovalo a držíte se vlastně toho levýho okraje dál. Tak, počkáme si, až to ty pasti vyčistí. Jary jara, nic těžkýho. Tady zase nic, se nedá nic dělat. Tohle to už je spíš o náhodě a trochu o štěstí. Jestli to tady objevíte nebo ne, teď jsem si nechal teda dát trochu ránu. Nechat si dát ránu po ránu. A tamhle už vidíme waypoint, schodiště do nižšího patra. Takže jak jsem říkal, dřív nebo později na to narazíte, jenom je prostě potřeba se držet té levý zdi. A on ten druhý level samozřejmě od Nightmare na Hell, tak už je skutečně dost rozsáhlej, takže nikdo vám nezaručí, že to najdete brzo, protože těch odboček tam je potom hrozná spousta. Tak, unikátní Ghoullord tady není výjimečně, což jsem rád, protože to bývá dost nepříjemný. A tady já zkusím vytankovat ty hydry. A tak trochu doufám, že ona se vypořádá s tím travinkálem. Tak, výborně. I can't carry anymore, no. Tak, výborně. Diamond je důležitější. No, dokonce tady byl unikát ještě Bloodlorda, takže jsem rád, že jsem sem nemusel jít. Krásně jsme si to tady takhle vyčistili. A teď si počkáme ještě na Dragonhanda. Zase já tady budu asi tankovat tu hydru. Chvilku. No, vidíte, že jenom chviličku vlastně tankovala ty rány a spadly životy o čtvrtinu dolů, což je prostě daný tím, jak je ta hra nakódovaná, že prostě ti žoldáci dostávají od těch hider úplně nesmyslně velké množství damage, když to já jsem vlastně nedostal skoro nic díky těm rezistům, ale i když ten žoldák prostě ty rezisty má, tak mu to stejně v ničem nepomůže, což je prostě jako zvláštní koncept. Nedá se hol svítit, je to tak, jak to je. I proto se nedoporučuje farmit travinkal, když máte živýho žoldáka, nebo ho chcete vlastně mít živýho celou dobu. Jo, takže. Tak, tady já bych to mohl zkusit číznout zase. Mám zapnutou Burst of Speed, takže by to mohlo být. Vidí tam na něj ty pasti? Nevidí, škoda. Žoldačka se dobře nachytala vlastně na tom středu, což je pro mě dobře, že ten Mephisto by jí mohl nechat na pokoji. A já už si tady jenom pohlídám zase jenom ten svůj pohyb a tu svoji pozici, tak aby Mephisto nemohl nic dělat. Buď se vám podaří vychytat přesnou pozici toho, že pak jenom pobíhá na místě, takhle. Takže ani nekouzlí nic a jenom tam takhle pobíhá a vy si tam takhle hážete kouzla. A nebo se zkrátka budete jenom vyhejbat, to je čistě na vás. Ale zkrátka Mephista zabijete vždycky velmi snadno s těma kouzelníkama. Takhle na dálku. Obzvlášť na normál a na nightmare, samozřejmě na hell už je to potom trochu složitější, ale vlastně nejste ani v nějakém nebezpečí, co se týče vašeho života, protože tím, že si stoupnete takhle daleko, tak on pak nedělá nic. Wow. Okay. Je
tam jenom Nova obyčejná, tady je Frost Nova. Právě úplně nevím, co je lepší, ale co mám tady? Tady mám tu Heavy Crossbow, OK. Tady nic, to se dalo čekat, to se ani nějak neprodá. Bohužel ty pěstní díky se vůbec za nic neprodávají. Nevím, z jakého důvodu je to takhle udělaný. To se taky prodá. Ale bohužel to tak je. Tak. Deathmaska. Blackthorn's Face, to se dalo tak nějak čekat. Ale to je přesně o tom, o čem jsem mluvil, že tuhle masku vy můžete použít právě pro ty charaktery, který mají ten Lightning Absorb. Že vidíte, že vám to přidá 15 Lightning Resisty a 20 Lightning Absorb, takže ty Soulsové by vás tím začaly healovat, což je docela vtipný. Samozřejmě pokud byste teda dostávali míň než 20 damage, jo, máte 95% resisty a muselo by to znamenat, že vlastně i těch 5% je vlastně míň než 20 damage. Pokud byste dostali víc než 20 damage i přes ty resisty, tak ten 20 Lightning Absorb by nestačil na to, aby vás to healovalo. Takže to jenom tak doplňuju k tomu. Bohužel tady nemám dexteritu na to, abych to... Zkusím takhle. A tady zase nemám sílu na to, abych to vzal. Děláme si tu nějaký pořádek, tak abych to všechno pobral. Tak, nějaký lahvičky můžu klidně vypít. Tak, Giant Axe. A ještě je tady ta Splint Maila, kterou si identifikuju tady, protože je klidně možný, že to bude... je to Berserk, bohužel. A ještě jsou tady Battle Gauntlet. Samozřejmě Soulstone můžete, nemusíte brát. Už jsem to taky vysvětloval v těch průchodech, že Soulstone vám, když ho zapomenete, tak vám dá Kain na začátku dalšího aktu, takže úplně v pohodě. A já si udělám místečko ještě takhle na ty rukavice, aby se neřeklo. Pa, pa, pa. Tak, jenom se tu podívám, jestli tohle není náhodou superčestka. No, není. Proč mě to nepřekvapuje? Tak, vyzbíráme zbytek. Nic zvláštního. Zázrak je, že to teda přežila naše žoldačka. No a dámy a pánové, klapka, máme to za sebou. Třetí akt je k vyšitej. Easy money. A jdeme prodat ty věci, co nepotřebujeme. No přemýšlím, jestli si ty Blackthorny nechat. Lightning resist, tady bych vlastně vyměnil ty Lightning resisty, aspoň pár jich teda bych vyměnil. A získal bych Slow Stargate bych nezískal, protože to platí jenom pro vás. Tím, že jsou pasti minioni, tak by to na ně nefungovalo. Asi se mi to jako nehodí, no. Vůbec. A prodám i tu helmu. Fire Resist by byl sice fajn, v kombinaci ještě navíc s tím... S těma botama, teď přemýšlím, no. Tohle prodám teda. Mana Stolen per hit, Dexterita, Cold a Fire. No, a teď je zase otázka, když vezmu tyhle rukavice, tak nemusím brát tu helmu. Což je pro mě lepší varianta, protože já budu potřebovat postavit lore a tu helmu bych pak stejně vyhodil. Ale pro mě budou lepší ty rukavice. Takže rukavice si necháme a helmu zatím dostatečně. Dočasně teda vyměníme. Našli jsme Humongus, což je taky velmi známá, oblíbená sekira kvůli tomu damage, ale whatever. Nechávat si to rozhodně nebudu. Nemá to smysl. A podíváme se teda, jak to bude vypadat takhle. Protože tady jde o to, že já díky těm botám budu mít o 10% větší maximální rezisty. Takže 85% zrovna tady na hel může dost pomoct. Protože potom v té závěrečné fázi ty Pitlordi dokážou docela dost tím infernem pofoukat. A mně to vlastně ve výsledku nic dalšího moc jako
neubere, takže sice trochu méně životů a trochu méně many, jak vidíte, ale tohle je asi ve výsledku fakt lepší helma, no. Aspoň teda dočasně, jak jsem říkal, že prostě stejně pak vezmu lore, takže tam je to asi jedno. A rukavice si teda nechám, potřebuju teda zainvestovat do té síly, abych měl 8,80. A pak by se to teda vyměnilo. Tak a ještě teda v bedně tady máme co? Hellcast. Trochu jsem to tušil, že to může být Hellcast. Což pro Amazonku, když nemáte nic jiného, tak Hellcast je velmi dobrý. Sice je trochu pomalejší, ale ten damage si myslím, že za to stojí. A hlavně Explosive Arrows or Bolts je super vlastnost. Takže proč ne? Jinak asi nic zvláštního používat to nebudu, pro mě to nic dalšího zajímavého nemá. Zase můžete to zkombinovat s těma předmětama, jo, vemte si, já když mám tuhle helmu, tyhle boty a tuhle kuši, tak mám vlastně spoustu fire resistů navíc, takže kdybych si vzal tuhle tu kuši, tak bych měl teďka ještě o dalších 15% maximum fire resisty, což ale neznamená, že bych měl ve výsledku 100%. Že je to plus 15, ale měl bych jenom 95, protože 95 je v Diablu 2 prostě úplný maximum, který ho můžete dosáhnout. Takže já, když si nasadím tuhle tu kuši, kdybych si ji teda nasadit mohl, tak bych měl vlastně 95% rezistence odolnosti proti ohni, což je jako masivní. A to vám pak jako ohněm opravdu už nikdo nic neudělá, takže docela takové vtipné. Tak, já si zde odložím své nepotřebné předměty. Škoda, že jsem nenazbíral zatím žádný další runy, které by mi pomohly postavit ten lore. To je trošku smůla, bych řekl. Myslím si, že jsem mohl narazit na nějaký runy, ale má to cenu ještě komentovat? Asi moc ne. Já si koupím možná ještě pár lahviček do zásoby, přece jenom jsem ten inventář vyprázdnil docela poctivě. Tak, takže si vezmu ty lahvičky, odložím si penízky pěkně do sdílený bedny, aby nám něco nehrozilo. A to je, přátelé, ze třetího, potažmo začátku čtvrtého aktu vše. A příště se vrátíme už rovnou zase do té akce. A čtvrtý akt už, jak víme, tak by měl být spíš jenom takovou rychlou záležitostí. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Já vám každopádně opět děkuji za všechny lajky, za všechny komentáře, které posíláte. A doufám, že se tady brzo shledáme u dalšího pokračování Diablo 2 za tuhletu naší trapsinku v sezóně. A do té doby se mějte hezky, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a někdy zase na viděnou u Diabla. Tak ahoj!